Stále sledujete Frisbee, ve studiu si povídáme s Martinem Kučerou z United Music a s Jindřichem Traplem z Fáze, ale člověkem, který se stará o celou show na Party Transmission. Jindřichu, my jsme se tady během klipu bavili o tom, že ta party má vlastně takové dvě roviny, co se týče toho vizuálního zpracování a toho chodu vlastně. Mohl bys to ještě zopakovat pro lidi? V podstatě jde o to, že ta jedna rovina jsou ty přechody, vlastně ty intra k těm jednotlivým DJům, kde se jedná skutečně o vlastně automatizované show, kdy prostě z harddiskového přehrávače jede nějaká základní linka a je propojená právě ze světly, pyroefekty, lasery. Vlastně v tuto chvílku ti lidé, kteří tu show mají na starosti, kteří řídí, tak vlastně předávají to řízení těm automatům, dá se říct. Takže jako... A je to přesně tak, no. Prostě světla se rozsvítí tak, jak byly nastaveny přesně, a spustí se video. Skončí Ferry Corsten, tam všichni ty lidi jsou propojeni interkomy, takže vlastně stage manager dává znamení o tom, že Ferry Corsten hraje poslední track, skončí track, dá signál do režie a v režii skutečně se jedná o zmáčknutí jednoho tlačítka a v tu chvilku třeba běží to pětiminutové intro. Ale velice významné zmáčknutí. Ano, velmi významné. Většinou to je takové to tlačítko, jak mají prezidenti. Možnost. Je, no, ono to je spíš na jako klíček, ne? Na myši, nebo je to jo, prostě na dotykový obrazovce, jo, takže jako ono, zase to není to červený tlačítko. A skončí tady to intro a opět vlastně se to teda předává na stage a začíná další DJ. A během toho setu toho DJ, ta koordinace probíhá taky, ale spíš je to v takové té rovině verbální, že prostě jako si v té režii řekneme OK, tak jako třeba pojedeme do modrá, nebo takováhle nálada, teďko lasery, jo, teďko ne a tak dále. Čili je to taky koordinované, ale už to není, prostě už je tam ten lidský faktor. Kolik lidí tak je potřeba na to, aby ovládali všechny ty světla, sasce, v režii, aby seděli? No, 10-15 lidí, ještě pyroefekty a to samozřejmě nepočítám prostě jako ty performance živý, který tam probíhají a tak dále, ale stabilně prostě v té režii je tak 10-15 lidí, no. Jak to bude s těmi vystoupeními, s různými performance? Pamatuji si z Transmission předcházející, nevím, který to byl díl takového robota, který projížděl davem. Bude zase? Robot nebude tentokrát. Robot už tady byl docela dostkrát. Byly vlastně potom i na Sensation, ale budou tam performance, které vlastně budou součástí těch jednotlivých přechodů, kde se vlastně vypráví ten příběh. Takže mezi nimi nebudou, že by třeba mezi lidmi dělo nebo tak? Tentokrát ne. Kdyby někdo se sjížděl ze stropu a takový tyhle tam věci. Tam je tolik té techniky, že tam by se člověk neměl kde spustit ze stropu. Dobře. Pojďme tedy ještě zpátky k line-upu. Ty jsi říkal tedy zase trancová jména, Ferry Corsten, Marcus Schulz, Rank One a Giuseppe Ottaviani, Ali & Fila a českou scénu tam bude zastupovat Michal Poliak. A koho by si tak nejvíce doporučil z těch, řekněme, jmen, která nejsou tolik známá, všichni znají Corstena, ale... Já si myslím, že lidi budou překvapený asi třeba z Rank One, kdy vlastně to jejich live vystoupení je úplně úžasný a určitě budou znát tu jejich produkci, ty písničky, které vlastně budou hrát ze setů všech DJs, který tady kdy hráli jakoby na Transmission, nebo který hrajou trance, protože to jsou jakoby hodně známý skladby. Giuseppe Ottaviani je taky live vystoupení, je to taky to velký znamená, zážitek, takže hrajou z počítače, z kláve, z nějakých dalších nástrojů, takže je to zase úplně něco jiného. Ale nebude to to, co předvedl Paul Fanik s kapelou, ne? Ne, to až tak živé nebude. To nebude. Ne. Dobře, jak je to se stupenkami? Říkal jsi, že se to zatím prodává dobře, tak za kolik se to prodává a kolik čekáš tedy, že bude nakonec lidí? Tak vstupenka se prodává teď za 990 korun, na místě to bude o 100 dražší. Doufám, že tam bude přes těch 10 000, no. Třeba číslo 12 000 by mi udělalo radost. A kolik bylo lidí na minulé? Bylo tam něco kolem 8,5. Takže má to zastupnou tendenci určitě. Dobře, no, tak když přijedou Poláci, když přijedou Němci a ti další, tak určitě se dostaneme přes těch 10. Pánové, doufám, že jsme nezapomněli říct něco důležitého, ale myslím si, že ne. Děkuju vám za návštěvu a samozřejmě přeju, ať se Transmission vydaří a nevidíme se naposledy, to rozhodně ne. Tak jo, díky. Ahoj. Ahoj. Díky.